I just scraped this from Cell's databanks. Looks like we just broke out their biggest secret. That creature was the source of Cell's energy. The Alpha Ceph. He's way more powerful than I expected. When I was near him, I saw things the Ceph didn't want me to see. If they can get into my head, maybe I can get into theirs and find a weakness. Psycho, you know of a suit cradle nearby? Yeah. At the skinning lab where Cell held me. Let's link up there in 30 mics. Be careful in there, Michael. There are some things you can never forgive. We just deployed in the swamp. Affirmative, moving to sector. All quiet. You hear that? All clear over here. False alarm. Understood. Resume perimeter sweep. No visible target. Moving to next checkpoint. Something there? Must be nothing. Clear over here, too. No, no sign of profit. Call it in. Blacktail Actual, this is Blacktail Niner. Delancey 4 Alpha is clear. Moving to the next squadron, over. Negative, Blacktail Niner. Condition Red Star Rising has been initiated by Nax. Over. Red Star Rising, please confirm that this is not a mistake. Over. Confirmed. Red Star Rising has been set. Over. No, shit. What are they thinking? Red Star Rising? What's wrong with them? I don't know. Screw Prophet. Let's get out of here. Hey! What about Steber? Fuck him. He'll catch up. You heard of this Red Star Rising, Psycho? No, never. Cell don't spook easily. Find out what you can. We'll meet up at the rendezvous. Ooh. Rudá hvězda, this is a complete mess. Ration clear or offline. You need to solo this while I figure out what's going on. Tak jo, systémy má nefungujou a oni spustili nějakou rudou hvězdu, nevím co to je, čede. Ale jdu se ještě vychcat, než budeme pokračovat, jdu se vychcat. Poslední Assassin, co jsem hrál, byl Rogue, co jsem hrál na streamu. Jdu se vychcat a jdem na to, čede. Tak jo, můžeme pokračovat. Hmm.
Mají nové hacky ty borci. Mě normálně viděl, ale ještě neviděl, to jsou takový kurvy. Tak. Drž hlubu, prosím tě. Jedině, že jsi mě všiml, čere. To si jako nesmí dovolit takové věci. Dobrý den. Tak. Co to je tady to zdok? Nějaký ten, ne? Nějaká mořská potvora tady. Runners must be taking their dirty secrets to the shredder. Prophet, if you can get eyes on that intel, you might be able to find out who tortured me. What do we have here, panové? Are there so many? Oh, the heist. Bože, jak tady je těch čuráků, to je strašný. Jak to je nějaký vedlejší úkol? To bych celkem zkusil najít, co to tam je. Located Iron Horse. Brilliant. Look for the skinning lab file. Tak. Ne, Syndicate nebyl posledně, já jsem hrál posledně Rouga. Nějaká složka. To rád vidím. Tady jsou nějaké jejich plány. Hele, ztracené ID. Ztracená občanka Sand Butterholmelou, co to je? Ne? Found it. What's it say? Nothing. It's redacted. Aha. Oh, fuck. Dobrý, no. To se fakt vyplatilo jít pro tady tuhle tu věc. Protože nám to nic neřeklo, čerem. Dobrý, no. Heh. Worf. A kurva. Nikdy byl můj předposlední asasin, co jsem hrál, no. Drž hubu, debile. Jak. A to je nějaká super zkratka. Co to tu má? Co tu máme dál pěkného? Jak to by bylo? To dělo mi tady asi, to dělo si mě všimne asi. Tady jsou miny. Oh shit. Oh shit. Na luku nemáme nic, no to je úžasné. Jsou mini a tady jsou skurvy, no. Dobrý den. Co je? Ty zmrde. Jsi jako nesmrtelný nebo co? Ty na mě zkoušíš, idiote. Hloupej idiote. Já potřebuji tady nahoru se dostat, to znamená... A to je dělo, oh fuck. Dělo ne. Dělo nemám rád. Dělo dělá moc bum bum.
ještě o patro výš. Musíme ještě o jednu nahoru, čere. Jaký to je? Tak, nazdár. Tak, to jsme vybavili. Je to tady brutálně slajdeme? Počkej, já jsem potřeboval munici ještě nějakou. Hlavně šípy bych potřeboval, ale tady jsou furt nějaký dementní granáty, které nepoužívám. Uiii. Surprise, we are back. Ty je to nějaký kontrolní bod. No fajné. A my potřebujeme dolů, tady nebo ne? Očividně asi jo. Jolnem to tady dolů. A tady už se to začíná rozpadat, tyjo, všecko. No. Zvědavé, jak se tady vymotáme. Shit. Dámy a páni, to je on. To je on, čere. Heads up, Prophet. Cell records tell me there's a Seth mind carrier near your location. With your sensitivity to the influence, might want to swing wide. Oh shit. The Seth have one collective intelligence, a hive mind. It's all dependent on the Alpha. Now he's free. They're all waking up. These mind carriers are part of that process. I need to get eyes on. A hive mind? But you have a lot of alien material in your DNA. I don't know if any of this is a good idea. Už se to, dámy a páni, rozjíždí. Jako za starých časů. Já jsem hrál tady Crysis 2. Kámo, ale... Co ti jde? Víš, jak to jde. Teoreticky nemusíš na ní zabíjet, až ještě nějak stylověž proběhnu. Tak minus. Oh, to není dobrý nápad, tady jsem upal. Dobra, už jeden. Až nemáme náboje, parádička. Hečurák. To jsme pěkně vprdeli, jo, čere. Musíme to rašnout jak nikdy. Musíme to rašnout jak nikdy, ty vole. Akorát ty kurvy jsou úplně všude. A čete, baví vás, vás to kraj zjistí ještě furt? Já se jako celkem bavím, ale nevím co vy. Tak, tady už je Strejda Alpha Sep. No jo. To je fešák. System X. The Alpha Seth. Get out. No. Psycho. I hear ya. You need something? No. Just checking in. ETA rendezvous about 30 mics. Tak jo, čere, zdá se, že tady ten Alpha Sep nám vyvolává ty brutální vzpomínky. Psycho je z toho čistá mimo.
Jak. Myslím, že jsem hodil nějaký náboje, protože... Jo, nejsem na tom úplně dobře, co se muniče týče. No jo. Nějaký čidlo. Jak se na ně pustil ten oheň, ne? Nerozumím. Tam si vypalují ty domy, že jo? To tady drancujou. To, co tady zbylo z toho New Yorku. Pravděpodobně. Jak co máme tady? Hele. To je. Jak? Co jsi tady pustil? Ne? Oh, nice! Pojď do mě. Oje. Oje. My máme granátomet, máme... Snipu nechci, asi to je to druhý. To je ona. Protože mi dám jinačí ten zaměřovač. Jak? To je taková super čupr zbraň. Kterou to totálně rozjebe, to tohle je granátomet. Still no sign of Rash. I'm getting reports of Ceph activity all over the dome. Cell are being annihilated. Jak. A tady tu krasavicu se docela těším, čere. Ona je jako dost ostrá. Ježiš, co to je? What happened? Jú, drobeček! Čauky! Cepský žhář, ty vole. Jak to by bylo? Vůbec neví proti mě, chudák. Vůbec neví. Ten to jalo co jako solidně vyčistil tady to městečko. The comms network is nearly back online, but our field commanders are reporting revived Ceph everywhere. No, to jsem rád, že jsou everywhere, to může střílet na všechny strany. Yeah. I'm not trained for anything like this. Prophet, heads up. There's a disabled pinger close to your location. With all this Ceph activity, it might become operable again. You think you should steer clear? Maybe. No, to nevím. If it has a power source, I might be able to make use of it. To nevím, jestli dokážu obejít, člověče. Sonický tančík. Čili to trošku se omluvám za trošku horší komentář a trošku jakože vyveden z rovnováhy z té hry, jo, protože přece jenom nějak trošku mimo, jo. A je to dobrý. Je to hodně brutalitka. Myslím, že se roztáhne, teď dotlám jim rád. No vidíš, jak to jde, ty svinjo. Kurva, a s dalším se už střílet nemůžeme, to zabere strašně moc času. A je to strašně otravný, než ho zabijete. To je ten sonický tank, hele. Musíme se k němu dostat. Nevím, jak to mohla udělat. Počkej. Můžu do toho nějak vlézt? Kurva, já jsem debil, já se tady vole přemýšlím, co mám udělat. Ať mě tady zatím smažil, ty idioti.
Já do toho můžu vlézt. Napojte se. Jak to mám kudo udělat? A? To nemůžu napojit. To si šišo. Já nechci tam udělat. A, jste doma. Jsme tam. Oh, dík, Borče. To se teďka ochočili, čede. Easy peasy. Oh fuck, co to je? Já si ochočuji normálně sonický tank, co to chceš prostě. Tak. Teď musíme nějakým způsobem projít celý zas. To je vždycky ty jejich meze, že najdeš tu správnou cestu. No, toto určitě není správná cesta. Hele, nějaký kontrolní bod, ale. To se vyplatí, Horste. Pak máme tady, oh, výborně, šípec tady máme. Čus. Vyhážel furt ty dementní granáty a mají to strašně. Mě to ruší, vole, tu mou energii, tu mou obleku. Je docela nepříjemný. Tak. Pomaličku polehoučku. Dobrož. No one can see me. Jsem ninja, tyhle. Nazdar. Dobrý, ty mě vidíš, voče. Přiž mám tady tu super OP zbraň, která totálně ničí. Tak jo, co tady s tímhle teďka? Jo, takhle. Dobrož. Open the doors. Doors. Protože doors nemají to, možný číslo. Tak, tady už je asi, what the fuck? Uvidíme, kam nás to doveze. A tady už je psycho, nice. Čus. Čus pičus, seš? You always gonna lead the fight to me. Mě líbí, jak mluví a zároveň ale ty vydá pusy. Even with all that God knows what hardware, wetware, Seth mutation, bullshit going on under that skin of yours. I take it. Come on. Come on. Tak jo, tady už budu mít, tohle je vlastně to místo, kde je z toho, kde z psajka jsme dali ten oblek. Nenom oblek. Že koukám, že se semka asi docela rád vrací. Tak, nechám si možná asi furt tu svou zbraň. Protože tady asi už... Normálně vojáky nepotkáme. Pravděpodobně. Lobably. Pojď psycho, já nevím, kudy máme jít. Nebo asi vím, ale... Tebou jsem jistější. Oh. Tady se koukám, že je docela pěkný prasárny. Tady se dělají všechny ty orgie, čere.
strkali. No, nic. Radši nic. Nějaký další data? Já bych to teoreticky mohl číst, ale... Chápete. Je, proč je tak pomalý, to nikdo není, já se nebojím. Já teďka jsem se teleportoval před nás, to je frajer prostě. Ten borec prostě ví, no. Co ti na to mám říct, no? Ale co tady je? Co nějaký... co to je za pixle? Je toxický, tyhle. Tyjek. Další data. Píčoviny už jenom. A to je už asi to křeslo, čeba. No jo. Murdering cell bastards. I'm gonna make you fucking pay! You bastards! Where the fuck are you? Psycho. Nepláč, to bude dobrý. No a tak to podobně jsme dali v oblek z toho, z Psyka, no. Akorát Psycho to jako jediný přežil a celý zbytek toho našeho týmu, který známe z jedničky, to nikdo z nich nepřežil, kromě Psyka. Claire, open the door. Hold on. You all right? Yeah. You in? Yep. Halfway. Calibrating sensor remotes. Compensating. We're in. Locked. Have a seat, mate. We have to be sure about this. Unlocking the suit means breaking the safety seals, rerouting the nanites. If he's infused with Ceph technology now, there's no telling what he'll become. Right, boss. Do it. I'm accessing the memory retrieval systems. Filtering. There was always a risk. We triggered a fundamental change in your nature. Change in your nature. But to defeat an enemy of such unrelenting technological ferocity, we'd have to become one. Placed blockers on your dopamine receptors. Blockers. Your mind would be protected without them. Exposure to the hive mind would consume you. Blockers. Okay, let's pull them out. The dopamine blockers are cleared. I'm registering critical neurological changes. Should be able to make a clear link with the Ceph now. What's this? Michael, you shouldn't. Don't. Why not? It won't help. Creation? The nanosuit is then fully removed. Subject 8A, Sergeant Michael Sykes, is still functioning at near optimal levels, but accelerated degradation is to be expected. To me. Michael, please listen to me. You are the reason why. I mean, I fight Cell because of you. Because... Is that why you cared? Or were you pretending to care because of this?
Because of your own fucking guilt. I didn't have a choice, Michael. The cell program, we were in debt, you know how this works. I was forced to do this. To all of those people. I had to listen to their screams day after day after day. I know what I did. Jesus, believe me, I know. And I'll have to carry that with me as long as I live. Every day of my life. Michael! And feeling bad about it makes it all right, does it? If you're so fucking sorry, Claire, how come I had to find out like this? Why didn't you just come clean, you lying fuck? Michael, listen to me. You know how it works. You know she didn't have a choice. She did what she had to do. No choice. Just doing what she's told. Just following orders. Who the fuck does that sound like, Prophet? I'll tell you one thing, though. She was right about you. You might as well be a fucking machine because you sure as hell ain't no human being anymore. I mean, you never were much good at it to begin with, but Jesus Christ, look at you now! Whose face are you wearing under that helmet these days, Prophet? Do you even have a face anymore? We all had to make sacrifices. You had a choice, mate. Everyone has a choice. Look, I told you everything you needed to know. Remember these. All the men who died under your command because you were just following orders. Because you had no choice. Just like her. Psycho. No, mate. You take that suit of yours, and you go fight your own battles. Like always. Mike! Wait. No, Claire. He's right.